Tohle bych teď udělal, kdybych začínal se short form video editingem. Rozdělil bych to do 4 fází a doporučoval bych ti se na video dívat až do konce, protože na konci na tebe čeká důležité oznámení. V první fázi bych si zvolil, jakým stylem bych ty videa vlastně chtěl dělat. Jestli nějaké přeefektované nebo naopak minimalistický jednoduchý styl. V druhé fázi bych šel na YouTube nebo na TikTok. Našel bych si 1 až 2 tvůrce, kteří tvoří v tom stylu, který jsem si našel v tom předchozím kroku. Tyhle tvůrce bych si důkladně nastudoval, jaké efekty používají, jaké přechody používají, jaké sound efekty a tak dále. A pak bych si udělal seznam, co budu potřebovat. A to nás přivádí do fáze číslo 3, kdy si všechny ty věci, které budu potřebovat, si budu najít a vytvořím si takový prakticky balíček všech efektů, co budu potřebovat pro ten svůj edit. A ve 4. fázi vezmeš všechno know-how, všechny věci, co jsi nastahoval a půjdeš do toho editovacího programu a budeš editovat. Protože jinak, než tím, že budeš editovat, se editovat nenaučíš. A teď je tady to důležité oznámení. Všichni, co se chtějí naučit editovat short form videa od nuly, tak vám doporučuji si nastavit upozornění na 31.10.